Dětem ze základních škol byl určen mladoboleslavský mikulášský turnaj v miniházené. Ten se odehrával v městské sportovní hale u stadionu. Do nesoutěžního turnaje proti sobě nastoupilo celkem 8 týmů z celé České republiky. Týká se to turnaje minišatstva. Družstva přijeli z Turnova, z Náchoda, z Mělníka, z Bělé a z Boleslavy. Je to miniházená, takže jakým systémem se ten turnaj hraje? Turnaj se hraje systémem každý s každým, hraje se bez výsledku, hrajeme to pro radost dětí a to je asi všechno. Vy jste, nebo ten turnaj je nazván jako mikulášský turnaj, vzniká teda v Mladé Boleslavi nová sportovní tradice, že každý rok tady bude na Mikuláše turnaj v házené? No, já bych to řekl asi takhle, pakliže bude volná hala, tak určitě bychom to v tom chtěli pokračovat. Ty děti se rekrutují z těch kroužků, které jste založili při základních školách? Ano, vlastně máme dva kroužky na základních školách a vlastně se nám podařilo z těch minulých kroužků přivízt do oddílu zhruba asi 40 dětí. Jak už bylo řečeno, turnaj byl nesoutěžní. Děti měly možnost konfrontovat se s ostatními týmy, setkat se s některými extraligovými hráči házené a na závěr se samozřejmě setkat s čerty a Mikulášem. Bohumil Horáček, první Boleslavská.